brzo. To bylo brzo na plyn. No konečně! Něco děje. Tam. To blbě najel. Která moc nešitla. A? Ten vracím, že jo, když tam je to na tuto stranu a víš, že ven. Kdyby to nastavovali čandu, aby tam dostala vrchu. Ne. Málo moc kříží. Na pravej rejt a dovedu. Když se dostal na ten silej, na to zničí. Plnej! Tak. Tam spadne zase do té díry, co tam měl. Tomu to nebezpečně sune, to bude. Zkus vejš. Zkus víc levej ještě. To je tam nalevo. Na tu díru. Levej. Dozadu. Ještě dozadu kousek. Půl metr. Tady slupky a tady přes tu díru, jak to přejde. Stejný auto, stejný problém. Nás to tady sopně rozhrává. Ty vole, zas jeden mostek rozbuřený na hodinu vábavý. Tak bude růstá. Vždycky jak jsem si v nějaké mistry let spojit. Pěkný! Ty vole, efekt dobré. No, něco pro diváky, no. Ano. A zpátky to nejen. Teda vpravo, tohle toho naplnou to pošle dopředu. Kdyby to dozadu nejel. Mně to nepojede ani to. Radši to objede přes hradiště. To jde na asfaltku. Půl metru dozadu. No a teď.